Přátelé, ještě se na chvíli vracím tady k tomu svému minulému videu týkajícímu se toho voličského průkazu, který stále tedy nemám, i když jsem se moc snažil. Ale nejprve, já vám dám komentář ještě k tomu, k dalšímu vývoji, ale nejprve to, co mě opravdu strašlivě rozesmálo, jsem spadl ze židle tady. Pan Harry Putra, čili předpokládám odběratel, tady napsal, úmrtní list je nejlepší volební průkaz do budoucna. Tak. Tohle není OK, opravdu stačilo. Jurmokracia. Díky za vaše příspěvky. Děkuji vám za přízeň, mistře. Ale tak já to ještě doplním, tak telefonát na ministerstvo vnitra měl efekt, protože mi skutečně volali, že to objevili, jo, ten dopis pro mě. A víte, co se stalo? No, bylo tam, četla mi tu adresu a já říkám, prosím vás, ale já nebydlím to v Břichovicích. Číslo ulice a ulice byla správně, ale našli tam tu samou ulici někde jinde, to znamená v Dobřichovicích, jo. Čemuž já vůbec nemůžu uvěřit, jak je to možné, protože jsem posílal to přes datovou schránku, adresu, kam to chci poslat, zcela jasně napsanou, potvrzenou, ověřenou, ale oni se rozhodli, že to pošlou do Dobřichovic, no tak tam už jsem se nedovolal na poštu, že jo. Tak jsem té paní aspoň říkal, prosím vás, nezlobte se na mě, ale umějí tam číst na té poště vůbec ty pracovníci. To je přeci, pošta je váš rezort, ne? Ministerstvo vnitra, tak oni tam už neumějí ani číst. A tak ona se bude snažit to odtamtud vytáhnout, protože jsem se tam nedovolal, do těch Dobřichovic samozřejmě, a že mi to prý přivezou sem, tak to jsem tedy zvědav. Takže pokud jsem uspěl, jo, tak dobře, jsem rád. Ale teď si vezměte, kolik lidí v tomhle skončilo, v tomhle bordelu, jo, poštovním, kolik lidí nepůjde volit kvůli tomu, že nemají v rukách nic, jo, protože to někde zašantročili, že jo. Slavná Rakušanova pošta, nová pošta, že jo. No to jsou ty nové hodnoty, zkrátka, jo. Tak to jsem chtěl k tomu dodat. Tak já nevím, jo, jak bych asi měl napsat tu správnou adresu. Jo, když ani datová stránka už nestačí, jo, kterou jsem si teda dobrovolně zřídil a jsem s ní spokojen. Jo. No, tak aspoň tak. No, ale každopádně tedy jako stížnost na průběh voleb tedy pošlu určitě. Opravdu to pošlu určitě. A jsem zvědav. A co nejostřejší jo, stížnost. Ať to dopadne, jak to dopadne. Ale nedělám si iluze, víte. Protože pošťák, ten se na to vykvajzne, ten mi mrskne všechno do schránky, protože ji nemám tady blízko chaty, že jo, mám ji na hlavní ulici, takže v životě tady pošťák nebyl, jo? Ačkoliv to má placené, že? No, tak nic. Tak abyste věděli, jak to tady funguje. A to není všechno, do budoucna se můžete těšit, tak nezapomeňte, úmrtní list je nejlepší volební průkaz do budoucna. Souhlasím. Už se těším do ráje.